Želvy patří mezi plazy společně s krokodýlema, ještěrama a hateriema. Želv máme tři typy, suchozemské, sladkovodní a mořské. Jak určitě vidíte, tak se liší nejenom podle toho prostředí, ale taky tvarem krunýře. Takže samozřejmě želva, která je kulatá, tak může třeba schovat hlavu dovnitř, ale mořská želva, tak to je placatější a nemůže se dovnitř krunýře schovat, ale o to je zase rychlejší. Ten rozdíl je i v nohách. Sladkovodní a suchozemské želvy mají nohy, sladkovodní mají mezi prstama plány, aby mohly dobře plavat, a mořské želvy mají ploutve. Mořských želv je na světě 7 druhů. A všechny jsou vlastně dneska ohroženy vyhnutím. Každá ta želva má svoji roli v ekosystému a jsou pro ten ekosystém hodně důležitý. Třeba kožatka velká, největší mořská želva, to je želva, která má v dospělosti až 800 kg a 2 metry, takže obrovská. A tahle ta želva je nejhlouběji se potápějící se plas. Největší změřený ponor je 1230 metrů, takže přes kilometr hluboko. A tahle želva se živí jenom meduzama. Aby se dokázala uživit, tak jich musí sežrat až 200 kg denně, což je obrovské množství. A samozřejmě, kdyby tady tyhle želvy nebyly, tak se nám přemnoží zase medúzy moře. Kareta pravá, tak těm se říká architekti korálových útesů, protože oni žerou houby na těch korálech a tím tam může být větší diverzita toho korálového útesu. Kareta obrovská, to je zase jediná želva, která je v dospělosti vegetarián, živí se mořskou trávou. Mořské želvy jsou tady na světě už 110 milionů let a dneska jim vlastně hrozí vyhnutí. Když se podíváme na ten jejich život, tak samice přicházejí v dospělosti na pláž, kde se kdysi sami vylíhly, vyhrabávají tam i metr hluboké jámy a do nich kladou vajíčka. Těch vajíček je zhruba kolem stovky, ale viděla jsem už třeba, nejvíc, co jsem viděla, bylo 176, tak to bylo fakt hodně. Ty vejce zahrabou a ty se potom 8 až 10 týdnů inkubují v písku. A ta doba 8 až 10 týdnů, zhruba 2 měsíce, kdyby jsme ji rozdělili na třetiny, tak záleží na té prostřední třetině, jestli to mládě bude samec nebo samice. Když bude teplota 29 stupňů Celsia, tak se narodí z 50 na 50 samci a samice. Ale když ta teplota bude vyšší, tak to budou jenom samice. Když ta teplota bude nižší, pod 28 stupňů a tak to budou jenom samci. Za 2 měsíce se teda ty želvy, malý želvy vyhnou a snaží se okamžitě běžet do moře. Je pro ně hodně důležitý, aby běželi za světlem. Oni se orientují tak, že prostě vylezou na tu pláž, tak vlastně vidí osvětlenou hladinu moře třeba měsícem, hvězdami, a to vždycky bylo světlejší než les za pláží, ale dneska mají často problém s tím, že za pláží není les, ale třeba nějaký hotel nebo nějaké domy z vesnice, takže často dneska dochází k dezorientaci těch mláďat. A cestou vlastně k tomu moři jim hrozí spousta nebezpečí. Kraby, varani, krysy třeba, samozřejmě i ptáci a moři spousta ryb. Proto oni co nejrychleji plují od toho pobřeží a do vlastně volného moře, kde těch nebezpečí a predátorů je méně. A pak přichází 30 let, kterým se říká také jako ztracené roky, protože my vlastně vůbec nevíme, co dělají. Oni prostě plují v moři a využívají mořské proudy a rostou, žerou. A pak najednou přijde okamžik, kdy už jsou dospělí. Toho se dneska bohužel dožije jenom tak jedna želva z tisíce. A začnou se vracet zpátky k těm plážím, kde se vylíhly. Tady když si představíme ostrov s kokosovou palmou, tak vlastně připlouvají z těch potravních míst tam, páří se před ostrovem, samice přijde, naklade vajíčka, odejde, zase se spáří, za 10 dní naklade vajíčka, takhle klidně až 5x za sezonu, a potom zase odpluje, 5 let plave a vrátí se zase zpátky klást vajíčka.
mořské želvy se dožívají 80 až 100 let, ale dneska se to v přírodě málo který podaří. Mořské želvy žijí úplně ve všech oceánech, hlavně samozřejmě v tropech, ale kožatky velký třeba můžou doplout kvůli meduzám až do Irska nebo do Severní Ameriky. A když si budeme mluvit o ochraně, tak ta ochrana je nejlepší v Atlantském oceánu, kde už je taky spousta třeba amerických biologů. Trochu horší to v Tichém oceánu a úplně nejhorší v tom oceánu Indickém. A je to hlavně kvůli pytlákům želvých vajec, taky kvůli rybaření a vlečným sítím, taky kvůli tomu, že spousta lidí tam zabíjí karety pravé kvůli želbovině. A velkým problémem Indického oceánu je samozřejmě i odpad. Mluvili jsme o kožatkách velkých a ty si často ty svoje medúzy pletou právě s igelitovými sáčky. Co pomáhá, nebo ochranu, kterou děláme, tak to je hlavně přímá ochrana na plážích. Přenášíme vajíčka do bezpečí a vlastně tím pádem je pytláci nemůžou ukradnout. Důležitý hodně je vzdělávání a vůbec jako práce s místníma obyvatelema, ale pomoct může i každý vlastně cestovatel a třeba i každý Čech právě tím, jak se třeba chová na cestách, protože je hodně důležité nechodit do center, kde třeba mají malé želvy zavřené v bazencích, protože to je spíš lapač na turisty a není to pro želvy přirozené a rozhodně jim to nepomáhá. Je taky důležité si zvolit, jestli opravdu potřebujeme ochutnat želví vejce nebo maso, nebo si koupit želvovinu, anebo jestli chceme spíš pomáhat přírodě, aby tady želvy s námi ještě chvíli zůstaly, když tady byly už od dob dinosaurů.